Jo. Jseš taky? Ne. Nevím, tak já to dám Miroslavovi, jestli odpoví on. Já jsem si vždycky myslel, že když tam je něco za tou Vanesou, že to je něco jiného. Tak můžeme si povídat o drogách, písních. Tak teď si dáme lajnu na Bibli. Já jsem ještě nepředstavil, pojďme zabrat tanečku. Ty vole. Která nám mává. Byl preclík.